Vítáme vás u další epizody pořadu High Five a dnes se podíváme na 5 filmů, u kterých došlo k těžkým úrazům při natáčení. Jak jsme naznačili v předešlé epizodě o nejtěžších natáčení, filmová produkce může být velice náročná. V některých případech může dojít až k těžkým úrazům nebo dokonce ztrátě života. Kromě vážnosti zranění také hodnotíme, jak velký byl dopad na filmový průmysl nebo medializace. Vědka. Filmová série, která má své kořeny ve videohrách. Resident Evil poslední kapitola navazuje na události z předchozího filmu Resident Evil Odveta. Lidstvo je na pokraji vyhynutí a Alice má jedinou možnost jít zpátky do Raccoon City, kde to všechno začalo a kde nyní Umbrella Corporation buduje svoji armádu. Při natáčení tohoto filmu došlo k hrůzostrašné nehodě dublérky Mily Jovovich a kaskadérky, která narazila s motorkou do filmového jeřábu a po dobu 2 týdnů ji doktoři udržovali v umělém spánku. Mezi její zranění patřilo například ochrnutá levá ruka, kterou později museli amputovat, nebo vytržené nervy z páteře. Bohužel to nebyl jediný úraz na natáčení a těsně před ukončením produkce se na člena štábu zřítil Hammer, který muže usmrtil. Tento nízkorozpočtový film bude s největší pravděpodobností navždy nedokončen. Midnight Rider byl biografický film o Gregu Allmanovi, rockovém zpěvákovi a vycházel z autobiografické knihy zpěváka. První den natáčení v Georgii v roce 2014 se štáb přesunul na železniční most. Po nějaké době uslyšeli řídící se vlak a snažili se rychle vyklidit prostor. Ale bohužel 8 členů štábu nestihli utéct z mostu a byli zraněni, včetně asistentky kamery Sary Jones, který náraz nepřežila. Následně započalo vyšetřování, aby se dohledal viník. Vyšlo najevo, že producent, režisér a produkční věděli, že nemají povolení natáčet na železnici a přesto lhali štábu a herci Williamovi Hurtovi, že povolení mají. Nakonec byli odsouzeni režisér a producent a v současnosti si odpikávají svůj trest. Trojka. Tento film se zapsal do filmové historie z 2 důvodů. Jedním z nich je, že to je první kanadský zvukový film. The Viking vypráví o 2 mužích, Jedovi a Lukeovi, kteří se navzájem nemají rádi. Jed vyhecuje Luka, aby se s ním přidal na expedici na Antarktidu pro hon tuleňů. V průběhu plavby se Jed pokusí Luka zabít, ale netrefí kvůli mrazivé vodě. Luke ho zachrání a vytvoří se mezi nimi přátelství. Při natáčení filmu došlo k nehodě, kdy dynamit na palubě SS Viking samovznítil a celá loď explodovala. Přičemž zahynulo 28 členů štábu, včetně producenta. Filmové studio později využilo tragédie k prezentování filmu a změnili název na současný The Viking. Jedná se o největší tragédii při natáčení v historii. Dvojka. Zóna soumraku je antologický film, který vychází ze seriálu The Twilight Zone a remakeuje 3 slavné epizody. První segment je nechvalně známý pro svou nešťastnou náhodu při natáčení, který ukončil život herci Vicku Morrowovi a 2 dětem. Jednalo se o scénu, kdy Vic Morrow hraje vojáka ve Vietnamu a nese 2 děti pod paží a utíká před explozemi, zatímco jim nad hlavou přeletá helikoptéra. Shodou nešťastných náhod exploze utrhla helikoptéře zadní rotor a ta se později zřítila na 3 herce. Celý incident vedl k dlouhému procesu, ve kterém byl režisér John Landis shledán vinným a také se zpřísnily bezpečnostní opatření při natáčení. Spielberg, který režíroval jeden ze segmentů ve filmu, o tomto incidentu řekl, že si uvědomil, jak důležité je, aby herci nebo štáb se dokázali postavit náročnému režisérovi nebo producentovi. Jednička. Důležitý film pro filmový průmysl v oblasti bezpečnostních opatření. Noémova archa tematicky vychází z biblického příběhu, ale hlavní příběh zasazuje do první poloviny 20. století, těsně před první světovou válku a v jejím průběhu. Sleduje 3 postavy, které zrcadlí postavy z původního příběhu. Film obsahuje scénu velké potopy, kdy při natáčení na kompars vypustili přes 2 miliony litrů vody. Obrovská síla vody lámala komparzistům kosti. Jeden musel později podstoupit amputaci nohy a 3 se utopili.
Na natáčení muselo přijet 35 sanitek, které ošetřovaly všechny komparzisty. Tato událost vedla k zavedení bezpečnostních opatření, které do té doby neexistovaly. Původní verze filmu, která má přes 2 hodiny, je ztracena, ale dochovala se 108-minutová verze. Líbila se vám dnešní epizoda? Jaké další žebříčky byste rádi viděli? Napište nám do komentářů na YouTube nebo na naší stránku na Facebooku. A pokud chcete další zajímavosti ze světa filmu, pak klikněte na odběr. Doufáme, že se uvidíme u další epizody High Five.